složené úročení. Ono to může znít jako celkem jako banální téma, ale já si také myslím, nudné, takové, protože jako takové běžné, že každý ví, co to znamená, aspoň se tak každý tváří, ale občas mám pocit, že někteří si úplně neuvědomují tu sílu a ne nadarmo to Einstein označil jako 8. div světa. Presne tak. Což je jako hodně silné označení. A my si dneska ukážeme tu magiu čísel. Máte sa fakt na čo tešiť. Dobře, takže jdeme na to. Já teda dám teď slovo tobě. Tak, možná si myslíš, že téma zloženého úročenia nie je pre teba, pretože na investovanie nemáš dosť peňazí. Ale práve to zložené úročenie robí z tých malých súm tie obrovské. Alebo si možná myslíš, že je to príliš zložité a že tomu nerozumieš. A tak radšej neurobíš nič, než by si urobila niečo, pričom sa potom budeš cítiť hlúpo. Ja ti úplne rozumiem. Ono je to však v podstate fakt veľmi jednoduché. A strach z nepríjemného pocitu ťa akurát oberá o peniaze, ktoré by si mohol alebo mohla mať. A to je škoda, nemyslíš? Alebo si možná myslíš, že zložené úročenie funguje len vtedy, keď máš 20 rokov a pred sebou ešte 40 rokov. Ak máš teda 40 alebo 50, možná máš pocit, že už ti ušiel vlak. Presne takto som to cítila aj ja. Už nie som najmladšia. A naozaj už nechcem čakať ďalších 20 či 30 rokov na to, aby sa mi nejaké peniaze dobre zúročili. Toho by som sa totižto nemusela už vôbec ani dožiť. Ale nezúfajte. Mám pre vás všetkých dobrú správu. Moderný svet a správne nástroje a správne stratégie dokážu tento proces výrazne urýchliť. A presne to si dnes ukážeme. Ako princíp zloženého úročenia môže v modernom svete zafungovať už napríklad za nejakých 6 rokov. A ja mám otázku. Chceli by ste si za 6 rokov vytvoriť z malých súm napríklad 1 000 000? Schválne napíšte do komentára jednotku, každý, kto by toto bral. Za 6 rokov proste 1 000 000. A ja mám na teba, Radku, teraz prvú otázku, kým nám ľudia budú reagovať a písať tie jednotky, pretože predpokladám, že všetci by ste za 6 rokov chceli mať treba z 1 000 000 poskladanú z menších čiastok. A ty nám zatiaľ prosím vysvetli, čo je to zložené úročenie a čo je pri ňom vlastne dôležité. Já se budu chtít asi vyhnout v tuhle chvíli nějakým odborným definicím a nějakým speciálním jako názvům a ekonomickým teoriím a já nevím čemu. Nic takového. Já bych to řekl a vysvětlil úplně lidově. Je to prostě o nějakém takzvaném efektu sněhové koule. Když začínáte s malou malinkatou kuličkou a ta, jak se začne prostě kutále, tak na sebe začíná nabalovat a je čím dál tím větší. A ten růst vlastně není jako lineární, ale je doslova exponenciální. My se to za chvíličku ukážeme. A je to vlastně o tom, že když třeba právě investujete nějakou dobu, tak můžete mít buď nějaké fixní výnos, že dostanete zase matematický model. Jo? Nikdy to třeba nemusí být úplně takhle garantované, pokud ano, tak je něco divné. Jo? Ale řekněme, že pro účely toho popisu byste každý měsíc měli nějakou jako fixní částku. Dostanete prostě plus x. To je prostě lineární záležitost. Ale když ty plusy, které už jste za tu dobu vydělali, necháte hladem, tak vlastně přicházíte o velké množství peněz v té dlouhodobé budoucnosti. A naopak, pokud ty malé výdělky, ty kousky necháte, jako přičtete k tomu základu a necháte jej vlastně vydělávat taky, tak každý ten další výdělek je vlastně o maličko větší, než by byl, jenom kdybyste to nezapojili. A takhle vlastně ten efekt se právě nabaluje tu kouli, to je ta koule, která se zvětšuje, až prostě dosáhne úplně jako neuvěřitelný. No je pravda, pokiaľ je malá gulička, že jo, no tak naberie ako málo snehu, ale keď tá guľa sa zväčší, tak naberie väčšie množstvo toho snehu, že jo. To taky, ale hlavně, když tam jsou ty fixní úroky, tak ona jenom prostě jako stejnoměrně roste. Když to s tím složeným úročením, ona roste jako, ten růst se zrychluje. To je ta zásadní myšlenka, to je ta zásadní vlastně věc. A znamená to, že je to postavené na tom, že veškeré ty výnosy průběžné se okamžitě reinvestují, aby pracovali společně s tím základem a to vlastně způsobuje potom ten nárůst toho výdělku v tom delším horizontu. No, ja mám v komentároch, vidím, že píšete tie jednotky, takže ste tu správne, je ich tam dosť, takže určite sa na to pozrieme. Nenadarmo som sa vás na to pýtala. A dokonca Pavla tam dala až 6 jednotiek, že by 6 miliónov.
Šesticiferná částka minimálně. Áno, alebo tak. Dobre, ja mám ale na vás diváky, ďalšiu takú otázku. Trošku si vás vyskúšame. Napíšte nám opäť do komentárov. Čo by ste si vybrali? 1 milión korún hneď teraz v hotovosti alebo 1 korunu, ktorá sa každý deň po dobu 30 dní vždy zdvojnásobí. Vždy zdvojnásobí a vždy zdvojnásobí. Tak schválne, čo by ste brali? Hneď 1 milión na ruku alebo tú 1 korunu, ktorá sa bude stále vlastne zdvojnásobovať. Teda každá ďalšia čiastka sa bude zdvojnásobovať. Tak, a jeden obrázok je více než 1000 slov. Vy nám zatiaľ môžete písať do komentára, niekto si to môžete hneď aj spočítať. Určite tu máme, máme takých šikovných, ktorí si to dokážu spočítať, že jo? Ale obrázok je viac ako 1000 slov. Tak nám prosím ťa, Radku, ukáž na grafu ten princíp dĺženého úročenia. Prečo je to ten 8 div sveta? Ty už si nám to trochu vysvetlil, ale ten obrázok povie za všetko. Dobře, super, takže já to nasdílím. Bude to vypadat tak jako syrově, bude tady hodně číslíček, pokud jste na mobilu, tak to bude možná pro vás trošku nečitelné, proto asi bude důležitější ta grafika, třeba tady je nějaký graf. Jo? Řekněme, že tady máme v té tabulce nějaké období, jo? A to je jedno, jestli to jsou měsíce, nebo roky, nebo cokoliv. Prostě je to nějaké časové období, každý ten sloupeček je nějaké jako období a máme tady nějaký příklad úroku 1,5% v rámci toho období. Pokud vám to přijde, že to je na rok málo a na měsíc moc, vůbec to neřešte. Teď to není důležité, je to prostě jenom číslo. A tady je přesně ten příklad, ta zelená křivka toho klasického fixního úročení. Prostě každý měsíc vám přibyde stejná fixní částka. Pořád a pořád dokola. Takže je to logicky takhle. A teď právě je to kouzlo, ta magie, když tam zapneme to složené úročení. Ta zelená křivka je pořád stejná, jenom se změnilo měřítko, jo? Abyste viděli. Ale právě ono to zpočátku vypadá, že ten rozdíl je naprosto minimální, ale po nějaké době se to začne sakra zvětšovat. A to je to zaujímavé. To je ta magie, to je to kouzlo, to je ten úžas toho složeného úročení. A právě ono to má význam opravdu v nějakém dalším horizontu. Když se podívám na to číselně, jo, ten první měsíc nebo rok nebo cokoliv přijde 18 000. To je stejné jako v tom prvním. Ale v tom druhém už tady nepřičítám 18 000, ale 21 000. Tady už nepřičítám 18, ale 25. Tady už nepřičítám 18, ale 29, 35, 41, 49, bla, bla, bla a tak dále. Až tady na konci nepřičítám 18 000, ale přičítám 810 000. A je to teda na kolko rokov? Kdybychom to vzali za rok a řekněme, že máme měsíční úrok těch 1,5% a ten roční tím pádem by bylo 18, jako zjednodušeně opět počítané, jo, tak po 10 letech s tím běžným nebo fixním úročením se dostaneme na částku 280 000. A ještě jsem vlastně nezmínil, že tady máme pouze jeden jednorázový vklad na začátku. Nemáme tam to pravidelné, ale fakticky jsme dali jednorázovou částku, jsme někde strčili, kde nám to začíná vydělávat. A po těch 10 letech z těch 100 000 tady mám vlastně 280, ale s tím složeným tady mám asi dvojnásobek, nebo 1,87 násobek, 523 000. Ale potom vlastně po 24 letech tady bych měl mít právě jenom těch 500 000, jako 500 000, ale tady mám skoro 5,5 milionu. To je skoro 10násobek. Jo. Čili fakt, ten čas, to je ta magie. Ale podíváme se ještě, že nejenom ten čas s ním může pracovat, ale k tomu se právě dostaneme za chviličku. Tak. Tak, teraz sa poďme pozrieť na to, ako nám diváci odpovedali na otázku a vidím tú samú variantu B. Jasné, Ivanka nám presne napísala jednu kačku, no to som vedela, že ona si to určite hneď aj spočítala. O tom vôbec nepochybujem, takže... To je stejně zvláštní, jako vy nechcete mega, nechcete že jo. Chcete 1 korunu? No, vy už ako tušíte určite. Jinak bychom se neptali samozřejmě. Áno, samozrejme, presne tak. Radku, tak nám povedz, čo by si vybral ty a prečo? Já bych si samozřejmě také vybral tu 1 korunu. A já vlastně než tady, nebo řeknu to až potom, než to teda ukážu, takže zase dám tady obrazovku a já jsem se předtím
Zapomněl tady ještě, abyste nás trošku taky viděli. Tak. Jo, ano. Tak, zase jenom nějaká tabulka, hromada čísel. Vůbec to neřešte. Jo? Srovnáváme 1 milion s 1 korunou. Mm-hmm. A řekli jsme, že hned první den máme dvojnásobek. To jsou 2 koruny, 4 koruny, 8 korun. 16, každý den se to vlastně zdvojnásobí. 32, 64, 128, 256, 512, 1024. Po 10 dnech máme 1000. Hezký, z koruny. Začali jsme korunou. Ano. 2000, 4000, 8, 16, 32, 64, 128 000, 256 000, 512 000, nebo obecně a milion. Takže po pouhých 20 dnech dostaneme z té 1 koruny tím dvojnásobkem vlastně stejnou částku, jako jsme dostali na začátku, nebo co jsme si mohli vydat. Áno, počkaj času, jak hus klasu sa hovorí. Tak. Oplatí sa počkať tých 20 dní, že jo? A samozřejmě, když půjdeme dál, abychom dokončili ten měsíc, tak prostě po 21 dnech 2 miliony, 4 miliony, 8, 16, 32 a tak dále. A po těch 30 dnech se dostaneme na miliardu. Jo, no tak kdo z vás by toto typoval? To by ma taky teraz zaujímalo, že to bude až fakt tak veľká čiastka. Takže toto je, vážený, magia čísel. Magie, pořád je to matematika a vlastně je to taky jakoby složené úročení, akorát, že kdyby ten výnos byl každý měsíc 100%, nebo každý to, což jako samozřejmě je nesmysl, jo? Ale je to o tom ukázat, jak opravdu brutálně to násobení mezi sebou, to reinvestování toho, co už mám, vždycky zdvojnásobuju to, co už jsem měl předtím. Jo, ne to, co jsem měl na začátku. Kdybych měl jenom na začátku tu korunu, tak bych měl furt jenom 2. To by bylo to fixní úročení. Ano. Jo, ale tady mám 1, 2, 4, 8, blablabla. Je to jakoby extrém, ale princip, jde o ten princip. A ten princip opravdu je prostě exponenciální nárůst. To je ta pointa toho složeného úročení a na tomto si myslím, že to je vidět jako úplně ze všeho nejvíc. Já vlastně možná znáte takovou jako legendu o tom, jak vznikla hra šachy. Je to o nějakém indickém mudrcovi nebo matematikovi, teď nevím, to není důležité, ale on vlastně tomu svému vládci představil tuhletu hru šachy a zeptal se ho ten vládce, co by za to chtěl. Že jenom jedno jediné zrníčko rýže. Ale že za každé políčko na té šachovnici dostane jako dvojnásobek. To je to, co jsme teď ukazovali. A samozřejmě ten vládce říkal, jo, to není problém, protože mu samozřejmě nedošlo, co to znamená na těch 8x8, na těch 64 políčkách. A v důsledku by to znamenalo, že by dostal asi 18,5 trilionů zrníček, což někde jsem měl nějaký přepočet, což by bylo asi 381 miliard tun rýže. Kdo to byl král, či kdo? Musí být jako hodně. Ten z toho byl asi hodně, to bylo asi na několik stovek let, jako celosvětová produkce, něco takového, takže to samozřejmě neměl šanci. Ale vlastně ho ten člověk dostal jakoby dvakrát. Jednak, že mu ukázal tu hru, vymyslel jako geniální hru a pak ho vlastně trošku jako, jak to nechci říct potrestal, ale trošku nachytal, což jako je neuvěřitelné. A zase je to o tom efektu, o stejném efektu toho složeného úročení. Áno. Táto matematika je naozaj úchvatná, až oči prechádzajú. To sú ale obrovské čísla. Lenže v bežnom svete, ak sa budeme baviť o úrokoch, tak budeme hovoriť skôr o menších jednotkách percent ročne. Je to určite. Funguje aj tam zložené úročenie, predpokladám. Aj u tých menších čiastkách. Samozřejmě. Jo, ta matematika funguje v každém řádu. Jo, i v těch malinkatých číslech, i v těch větších číslech. Samozřejmě u těch větších čísel má větší efekt. Jo, jasné, ale ten princip, jo, i když budete mít jenom 1% ročně, ale budete tam mít jako to složené úročení, tak po těch, jak říkal, 40-50 letech tam už bude zajímavá částka, zajímavý výsledek. Ale samozřejmě, jako kdo z nás, kdo tady třeba jsme na tomto kolu, má 40-50 let, jo, abychom prostě si využili toho ovoce, toho investování nebo té finanční nějaké rezervy nebo prostě i spoření, jako tam to funguje taky. Kdo má těch 40-50 let, aby na tom jako fungoval. Ne? Práve a o tom tu dneska nechceme hovoriť, ale zase nikto nevie, čo bude za
10 rokov, 20 rokov, na to 40, že jo, čo sa týka s našimi peniazmi, pretože máme tu nejakú históriu, ktorá o niečom vypovedá, máme tu kamarátku infláciu, ktorá tu je, či sa nám to páči alebo nepáči. Takže, ale to je zase iné kafe, o tom sa dneska ako baviť nechceme. Tak, ale já ještě vlastně, jako abych ukázal ten princip, když se vrátím k tomu prvnímu obrázku, tak já tady opravdu s těma procentama si můžu hrát. Jo? A tady dám prostě třeba jenom 1% za rok. Jo? Tak vidíte, že fakt jako ten rozdíl je malinkatý. Ale je tam ten rozdíl. Sice malinkatý, jo, tady když vlastně nám připočte 1 tisícovka, tak tady taky 1 tisícovka, tady 1000 korun a 1010 korun, takže 10 korun rozdíl, jo? Tak samozřejmě za těch x let to je jako o ničem, ale funguje to úplně stejně. Já si myslím, že můžeme jít ďalej, že tak, no, když aby jsme se dostali aj ty určitě, ale čím samozřejmě dáme to procento vyšší, tak jakoby se ty nůžky jakoby rozevírají rychleji. Ano, to je si myslím ta důležitá zpráva z toho, řekněme. Tak jo, áno, máš pravdu, proste zložené úročenie naozaj funguje ako v akýchkoľvek investičných nástrojoch. Napríklad aj taký DIP, čo určite niektorí poznáte, alebo asi aj všetci, je to dlhodobý investičný produkt, pracuje tiež so zloženým úročením. A keď sa v rámci DIPu kúpia napríklad ETF, fondy, čo sú balíčky najväčších firiem sveta z určitého oboru, tak tieto firmy generujú buď zisky vo forme dividend, alebo rastie samotná ich cena. Napríklad priemerne 7 až 8% ročne, čo je pri bežných akciových indexoch dlhodobý štandard. Tak. A pretože v DIPe je podmienkou investovať minimálne 10 rokov, poďme si dať príklad s 10 rokmi. Čo urobí princíp zloženého úročenia za 10 rokov, Radku? Tak, teď koukám, že tady mám trošku jináčí ten text, ale to nevadí, protože už jsme o tom právě mluvili, že nemáme všichni ty desítky roků, že trošku jsem se předběhl, ale my si tady uděláme vlastně takový jako příklad, zase nějaký matematicky, zase nějaký idealizovaný. Jo? Samozřejmě nikdy nejsme schopni kopírovat ani plánovat jako ty trhy, jak přesně budou. Bylo by to zbytečně složité a proč tam je tohle číslo a proč tam je to takhle, vůbec to jako neřešme. Uděláme si takový jako příklad a ten příklad vlastně potom budeme kopírovat u těch dalších věcí. Tak. Když začneme s nějakým, jako řekněme, to je jedno, jestli spořením nebo investováním, v případě toho DIPu by to bylo spíš jako spoření než investování. A řekněme, že začneme s částkou 2000 korun měsíčně. Áno, si myslím, že to je také, že to ako, dalo by sa povedať, že si veľa ľudí takýmto spôsobom šetrí. Takže si uděláme tak jako matematický model případu, kdy budeme posílat pravidelně každý měsíc po dobu 10 let 2000 korun do nějaké investice nebo toho spoření. Což znamená, že za rok, to máme 12 krát 2000, to je 24 000 korun a za těch 10 let do toho dáme ještě krát 10, což je nějakých 240 000 korun. Že? To je ten náš vklad. A tyhle ty peníze budou úročeny teď vlastně tím měsíčním nějakým úrokem s tím, že vlastně to za ten rok dělá průměrně nebo zhruba těch 8%. Jo, ono to potom vychází, že na ten jeden měsíc to zhodnocení je nějakých 0,60 něco procent. Tak, zase se tady podíváme do excelovské tabulky. Ty si povedal na jeden měsíc? 60%? Ne, 0,60. Tak, ano. No, čili ještě jednou, máme měsíční vklad 2000, za rok dáme 24 000, za 10 let dáme teda 240 000. A máme tedy nějaký ten průměrný roční úrok, řekněme nějaký průměrný výnos právě těch fondů investičních, které fungují v rámci toho DIPu. Ano, no. Je to nějaké zase teoretické číslo, není třeba tím jako nějak se tím zabývat. Když se podíváme na ten graf, on je mírně ohnutý, protože tady už máme to složené úročení. Ano. Takže už to v tom máme započítáno a vlastně přes nějaký excelovský vzoreček, což je tady přímo v tom Excelu, ale to není důležité, se dostaneme na částku 362 566 korun, které bychom za těchto ideálních podmínek dostali po těch 10 letech. Tak, je to moc, nebo není to moc? Takže vlastne ten celkový zisk je tých 122 000. To je to, čo sme získali tým úročením. To je to navíc, ano. My jsme dali těch 240 a do těch 360 je vlastně to, co nám dala ten složený úrok. To úročení, ty výnosy a tak dále. No, toto sú pekné čísla, povedzme si.
ale 10 rokov? 10 rokov a nejakých 360 000? Akože áno, je to fajn, ale v čom mi to vlastne pomôže, keď mám už ja skoro 60 a ešte si mám takto 10 rokov šetriť, tak si môžem v 70-ke spraviť možno peknú dovolenku. Je to fajn, ale existuje niečo, čo by malo väčšie výnosy, aby tá konečná suma bola vyššia, Radku? My totiž ještě vůbec nemluvíme o efektu inflace. No právě, já jsem to hovorila, že toto teraz není no, jako ale téma. jenom, že teď, když si mluvil o té večeři, že kdo ví, jestli bychom měli, nebo o té dovolence, kdo ví, jestli by to bylo i na tu dovolenou po těch 10 letech, že jo, to nevíme, co nás čeká. Právě. Ale to tady samozřejmě neřešíme, jenom by se tady možná vlastně slušelo říct, že, a to je velmi důležité, že i ta inflace je vlastně jako složená. Že každé... Na infláciu bohužiaľ tiež funguje zložené úročenie, čo je nepríjemná správa. Tam se tomu neříká složené úročení, ale prostě i tam se ty jednotlivé roční vlastně hodnoty té inflace násobí. Čo si málo kdo uvedomuje. My na to určite urobíme nejaké vysielanie, alebo minimálne nejaké video na to natočíme. Přesně tak. Takže na tvoji otázku. Žijeme dneska ve 3. dekádě 21. století a všechno se zdokonaluje exponenciální rychlostí. No, taky si myslím. A já si myslím, že i spousta společností se dneska tak jako pomaličku začíná, a to je naše vlastně velké téma celé té naší skupiny, i když dneska nepůjdeme tady do podrobností, jenom to zmíníme ten princip. Jo. Spousta společností se dneska přesouvá do té digitální ekonomiky, do světa kryptoměn. A nemám tady teď na mysli jenom nějakou jako spekulaci ve smyslu něco nakoupit, doufat, že to stoupne a vlastně to zase jako prodá se ziskem. Jo? To je vlastně nějaká jednorázová spekulace, to nás tady nezajímá. Tady se bavíme o nějakém přesunu celých těch aktiv takzvaných, jo? Čili i nějaké, říká se tomu takzvaně tokenizace, že vlastně ty aktiva v tom reálném světě se nějak mapujou na nějakou hodnotu v tom digitálním světě. A teď zase není potřeba jít do nějakých jako podrobností. Tady speciálně u nás v Evropě je to trošku jako problém, protože naše milovaná Evropa je tak brutálně přeregulovaná díky Evropské unii. Prekontrolovaná, všetko chcú mať pod kontrolou. Že to vlastně jako zabíjí ty inovace, zabíjí to ten biznis a určitě víte, že třeba když se dneska bavíme o umělé inteligenci, tak prostě vede Amerika, vede Čína a Evropa je úplně jako ztracená. A v tomhletom digitálním světě je to samozřejmě velmi podobné. Čili i dneska třeba v tomhletom směru té takzvané tokenizace vyloženě vede jihovýchodní Asie. Tam to jede prostě ve velkém, tam ty firmy opravdu jdou do toho krypta a taky jsou na tom postaveny nějaké jako zajímavé příležitosti. Tak, nicméně, samozřejmě, že v tom světě investic se taky dějí nějaké jako změny a nezamrznul ten systém jako na jednom místě. A proto my právě říkáme, a to je vlastně potom podle toho i pojmenován náš celý vzdělávací program, že jo, na tom kryptu, takzvaný svět nových peněz. Jo, to je prostě obrovské velké téma, my se tomu věnujeme. A když tak Market může potom dát třeba i do komentářů odkaz na ten náš vzdělávací program, kdo bude mít zájem. Určitě. Ale jak říkám, teď to není jako otázku, to je jenom tak jako mimochodem. Tak, abych se konečně teda dostal k tomu, co chci říct. Tenhle ten svět vlastně těch digitálních financí nabízí dneska jako zajímavé příležitosti, kterým se třeba mimo jiné říká takzvané Web3 projekty. Jsou to třeba nějaké společné projekty, komunitní projekty. Není to opravdu spekulace, není to trading. Je to nějakým způsobem business model přesunutý do toho světa digitálních financí, který dokáže potom generovat nějaké zajímavé jakoby peníze. Je to tak. Áno, nový ekosystém, ktorý tu vlastne vďaka kryptomenám vzniká, prináša aj nové a oveľa väčšie príležitosti na zhodnocovanie peňazí. Teraz si však poďme povedať, že my máme jednu takú modernú príležitosť a využívame ju. Radku, akú? Tak, zase nejsme tady, abychom vlastně představili ten projekt, jenom chceme ukázat právě pro účely toho, jak využít toho složeného úročení, i třeba pokud je člověk jako řekněme ve vyšším nebo pokročilém nebo moudřejším věku, tak potřebuje trošku jako zkompresovat ten čas. Tak, protože to nemáme potřebujeme. tak. Takže vlastně i proto nás jako fascinuje ten svět nových peněz, který ukazuje tyhle ty příležitosti a
konkrétně tato jedna, která je vlastně tak jako klíčovým projektem, kterým se vlastně oba dva zabýváme v této naší skupině. Takže když to vezmu velmi zjednodušeně, vemte si to, že v rámci toho projektu my takzvaně poskytujeme peníze v takzvaném likviditním poolu. Prostě berte to, že je někdo nějaká obrovská hromada a tahle ta hromada peněz se poskytuje, nabízí hernímu průmyslu. Když si vezmete společnosti jako Sazka nebo dneska Allwyn, že jo, Fortuna a Tipsport a Betano, a nevím, prostě si vzpomeňte nějakoukoliv vlastně, ale i třeba klasické kasino, když půjdete někde k německým hranicím, tak oni potřebují velký balík peněz. Áno, pretože tí hráči tam hrajú o peniaze, že to ináč by nedávalo zmysel. Tak, a aby, když někdo přijde nějaký jako hráč, který teda zrovna vyhraje, tak ta společnost nebo ta platforma musí dokázat vyplatit. Áno. Jo, čili tam je nějaký jako velký balík peněz a samozřejmě ono to funguje na tom, že ten herní biznis pracuje se statistikou. Že dlouhodobě prostě to takzvané kasino vždycky vyhrává. To je prostě matematický zákon. Přesně tak. Prostě krása matematiky. Tak, ale ten balík peněz ne každá společnost má dostatečně velký. A my jsme vlastně se dostali k projektu, kde pointou je vyrobit ten balík peněz, nebo ne vyrobit, vlastně pozbírat ho od lidí, od běžných úplně smrtelníků, jako jsme třeba i tady my, nebo kdokoliv třeba z vás. A tuhletu takzvanou likviditu, čili tuhle hromádku peněz, my poskytujeme vlastně těm herním platformám. Vlastně požičiavame. Zapůjčujeme. Tak. Oni vlastně nemusí mít svoje peníze, oni používají naše peníze, ale díky té matematice, tak vlastně oni samozřejmě z toho mají nějaký zisk a my z toho máme nějaký zisk. Áno, pretože som požičala, že jo, no tak chcem niečo z toho aj mať. Vlastně jsem taková jako sám sobě bankou, že obecně říkáme, že digitální svět financí je tak jako, že tam je člověk sám sobě bankou a my jsme tady vlastně nějakou si taky, dalo by se říct, bankovním domem, každý z nás, že poskytujeme půjčku tomuhle systému a on nám za to dává úroky. Áno, vlastne sa delí s nami o zisk. Tak, jinými slovy jsme na té druhé straně. Nejsme na straně toho klienta, ale jsme na straně té banky, která poskytuje ty peníze. Áno, áno. Tak, a přesně takhle to nějak jako funguje. Jo. Zase máme na to samostatný webinář. Kde to vlastně vysvětlujeme jako dopodrobná celý ten projekt, ako funguje. Takže zase potom do komentáře můžeme dát odkaz na ten webinář, kde jsou určite, alebo Markétka, pokiaľ ťa môžeme poprosiť, tak ľudne môžeš dať odkaz na ten webinár do komentáru. Pokiaľ je medzi vami, divákmi, niekto, kto ešte ten webinár, to predstavenie celého toho projektu s tým, že ho tam popisujeme a ukazujeme vlastne výsledky, tak aby si ho treba mohol stiahnuť alebo zaregistrovať sa. Tak, já myslím, že teď jsem vlastně k tomu řekl to hlavní. Dobre, tak ja som tu na to, aby sme si tie pojmy trochu viac ako poľučtili, aby sme sa v tom úplne nestratili. Ja si myslím, že si ale bol dobrý, že sa fakt ako snažila, že nám to vysvetlil veľmi lopatisticky. Ale ja to aj tak trošku ešte zhrniem. Takže hovoril si, že Web3, že za Web3 projektom, čo v preklade do ľudskej reči znamená celosvetový komunitný projekt vo svete nových peňazí, takže v tých kryptomenách, si stavia svoje základy aj taký biznis, ako je herný priemysel. Takže jednoducho povedané, herný priemysel sa tiež presúva do krypta. A vlastne sa dá povedať, že to funguje na veľmi podobnom princípe, ako keď investuješ do klasických úspešných firiem, respektíve do ich akcií. Přesně tak. Keď si dnes kúpiš akcie spoločnosti, ktorej veríš, či už je to technologický gigant alebo zavedená značka, robíš to preto, že chceš byť pri jej raste. Keď sa tej firme darí, hodnota tvojej investície vlastne stúpa. A navyše ti môže vyplácať podiel zo zisku práve vo forme dividend. Vo svete Web3 je to v princípe veľmi podobné. Každý, kto vloží svoj podiel do tejto technológie, takže zapožičia tie penízky, sa stáva vlastne jej spolupodielnikom. Keď herný priemysel ako veľký biznis stavia svoje projekty na tejto novej technológii, nevydávajú klasické akcie, ale práve digitálne podiely. Vyberú kapitál od ľudí, ako sme my, a výmenou nám dajú možnosť vlastniť kúsok celého toho projektu. Tak a je to vlastně takové jako vlastnictví, opravdu spoluvlastnictví, nejen tak jako formální, že když máte akcii, tak ale vlastně stejně nemůžete kecat do toho, jak to funguje, ale v případě těchto takzvaných Web3 projektů, kde vznikají takzvané DAO,
decentralizovaná autonomní organizace, to jsme zase někde dál, ale jenom v rychlosti, tam má člověk právo i se podílet vlastně na vedení celého toho projektu. Áno, na hlasovaní a tak ďalej. Takže ak je ten projekt úspešný a využívajú ho milióny ľudí po celom svete, hodnota tvojho podielu krásne rastie. A čo viac, tie najlepšie projekty s tebou automaticky zdieľajú svoje zisky. Je to fakt moderná forma investovania do biznisu novej generácie, ktorý je síce pre množstvo ľudí ešte stále veľkou neznámou, ale tí najväčší hráči v ňom už teraz vidia budúcnosť. A kto doň vstúpi včas a správne tu uchopí, bude mať žatvu, ako sa na Slovensku hovorí. Žne, áno. Aké mesačné výnosy môže takýto Web3 projekt generovať, Radku? Poďme si to povedať, ukázať. A ja mám otázku, ako by to vyzeralo, keby som si tam vkladala tých 2000 korún každý mesiac na 10 rokov, aby sme mali zrovnanie, áno, presne, vlastne s tým DIPom, čo sme si ukazovali. Jo? Přesně tak. Tak já se zase vrátíme se právě zase k té tabulce, kterou rozšíříme. Či to je ten původní příklad, kdy máme 2000 měsíčně, 24 000 za rok, 240 000 za těch 10 let. Teď se přesuneme, tady si přidáme další informace, další graf, další čísla. Ale zase máme stejný vklad 2000 korun. Máme 24 000 studí za rok, 240 000 za 10 let. Ale pozor, tady samozřejmě ten úrok už je zajímavější. A my jsme tady zvolili, tady jsme měli vlastně ten definovaný roční úrok, se kterým pracuje třeba ten DIP nebo ten standardní svět. A tady já jsem vlastně nastavil 1,5% měsíčního vlastně zhodnocení, což v tom celoročním udělá nějaké jako zhodnocení 19,5%. Ja len ešte k tomu chcem povedať, že toto nie sú čísla ako tak vycúcané z prstu, že sme sa ráno zobudili, ale koľko tam dám, tak 1,5%, že? Ale vlastne my už v tom projekte pôsobíme a sme jeho súčasťou 2 roky a za tú dobu ten projekt ukázal, čo dokáže a 1,5% mesačne alebo teda za cyklus, čo je 4 týždne, je naprosto jako reálný a děje se to. Já to řeknu ještě takhle, reálně my jsme ty číslička měli ještě lepší, ale zase nechceme tady jako přehánět, nechceme ani nic slibovat, je to vlastně zase jenom nějaký matematický model, ale postavený na nějakých jako reálných číslech nebo rozumných číslech s ohledem na to, co ten projekt zatím dokázal a co se vlastně plánuje. Tak. Čili když tady dáme stejné částky, ale samozřejmě máme tím pádem lepší úrok, tak už se dostaneme na trošku zajímavější čísla. A je to tady ta zelená křivka. Jo, možná jste si i tady dole všimli, pokud to máte na počítači a pokud to máte dostatečně dobře vidět, tak jsou ty původní modré čísla a ty zelené čísla jsou vlastně jako po letech rozepsané, jo? Že to není jako vymyšlené, vycucané, ale je to zase spočítané. Takže to máme 360 000 a tady máme 672 000. To je vlastně jakoby skoro dvojnásobek. Krásné. A tady jsme ten čistý zisk měli jenom jako 122 000 a tady máme vlastně zase skoro trojnásobek, řekněme. No. A stále vkladáme len 2000 korun každý mesiac, jo? Jenom mám na to trošku zajímavější nástroj, než ten vlastně klasický standardní. Ale popri tom, ako áno, zisk 122 alebo 432. To je sakra rozdiel. Tak, takže tady máme vlastně ty čísla velmi jako podobné. Tak, povedali sme si, to sú už fakt ako pekné čísla, ale predsa len 10 rokov, to je stále proste veľa. Ja by som chcela ten 1 000 000 a vlastne sme si ako odsúhlasili, že všetci alebo väčšina, čo ste tu, tak chcete ten 1 000 000 už za 6 rokov. Tak Radku, poďme na nejakú úžasnú stratégiu, kde by si nám ukázal, jak by sme za tých 6 rokov mohli mať ten 1 000 000. Čo máme urobiť? Jakú stratégiu použiť? Tak, ty si použila důležité slovo a tím je slovo strategie. V podstatě každý, kdo investuje nebo kdo chce investovat a chce něčeho dosáhnout, tak by měl mít nějakou strategii, měl by mít nějaký cíl, který chce dosáhnout. Ten máme 1 000 000. A potřebuje nějakou cestu, jakým způsobem to číslo dosáhnout. Jo, mělo by to být samozřejmě postavené na nějakých reálných principech nebo na něčem, co je dosažitelné. Na druhé straně je to o tom i hledat nějaké jako alternativy k tomu, co člověk zná. A to si myslím, že právě v dnešní době je vyloženě jako skoro nutné. A pokud jsme všichni v takovém, řekněme, už pokročilejším věku,
pro nás je to úplně jako jednoznačně potřeba. Jo? My si nemůžeme dovolit investovat do něčeho, nebo ne, že nemůžeme dovolit, ale moc nám to nebude platné, když budeme investovat v našem věku, když teď bychom třeba začali investovat do toho DIPu. Jako hezký, ale sorry. A samozřejmě vždycky, když mluvíme o ziscích, musíme zároveň mluvit o rizicích. Jo? To jsou vlastně dvě strany jedné a té špince. Znova, teď tady nejsme proto, abychom vysvětlovali rizika nebo výhody toho našeho projektu. K tomu slouží právě ten webinář a tam si myslím, že se o tom bavíme docela do velkých detailů. Ano, tam vidím do detailů. V tuhletu chvíli prostě pojďme vzít to, že máme takovýhle zajímavý projekt, který dokáže jakoby generovat tyhle ty větší procenta, že to je reálné, že to prostě funguje, že to má právě nějakou historii a nějakou budoucnost a že teda vlastně jako jak teď toho využít, abychom mohli mít za těch ideálně vlastně 6 let a ten výnos. To mi príde tak akurát. 6 nie je ani veľa, ale ani málo. Tak, já zase ukážu tabulku. A utečí to jako voda. Ale tentokrát bez nás, protože to bychom se tam už nevešli. To nám tady trošku jakoby vadilo. Tak, protože ty číslička jsou tady takhle v rožku. Takže máme tady třetí příklad a tu červenou křivku. A vidíte, že opravdu tady u 6. roku jsme na hodnotě 1 milionu korun. Jo, tak to vypadá pekne, tak teraz aká je tá stratégia, čo mám vlastne urobiť? Tady máme opravdu po 6 letech ten 1 milion korun. Pokud chceme, řekněme, opravdu velké zhodnocení, tak samozřejmě můžeme jít buď do rizikovějších nástrojů, což samozřejmě s tím rizikem je potom otázka, člověk prostě může jako o ty věci přijít. Áno, to sú väčšinou také tie tradingy, že jo, kde hovoria, ale percento denne a tak ďalej, ale to už sú prostě, tam je to riziko naozaj ako veľké. A nebo tomu může nějakým způsobem pomoct. Jo, zase každý má samozřejmě tu finanční situaci trošičku jinačí, ale zase myslím si, že mezi lidmi je poměrně hodně peněz. Někteří to, řekněme, mají pod matrací v uvozovkách. Co tím chci říct, že je spousta peněz, které jsou vlastně nevyužité, jenom spí. Prostě flákají se, kdyby mohli vlastně vydělávat. Často vlastně lidé jsou paralyzovaní nějakým strachem, že o to přijdou. Ano, to riziko tady existuje a je velmi reálné a máme kolem sebe i několik lidí, kteří přišli o peníze. Paradoxně něčím, co bylo tak brutálně rizikové, že by do toho vůbec neměli jít. Jo? A z toho potom vznikají ty strachy, ty informace se předávají mezi lidma a potom všichni mají vlastně nějaký strach. To si myslím, že je v zásadě velmi špatně a i třeba Robert Kiyosaki říká, že člověk, který vlastně není ochoten riskovat, jakože vůbec, tak nikdy ničeho nemůže reálně dosáhnout. Čili nějaká zdravá míra rizika je vždycky nějakým způsobem potřeba. Čímž teď nikoho na nic nenavádím, protože každý je vlastně zodpovědný sám za sebe a za ty svoje peníze a každý by měl být schopen udělat si nějakou analýzu. Což samozřejmě v případě, se bavíme o tom světě digitálních financích, je to nová oblast a spousta lidí se v tom jakoby nevyzná. Právě proto, a zase se k tomu vracím, udělali jsme prostě vzdělávací program, kde spoustu věcí, spoustu základů vysvětlujeme a dá se na tom stavět, dá se prostě jako proniknout do toho. Venujeme tam celý jeden model, vlastně modul, nie model, ale modul téme bezpečnosti, podvody, schémy a podobně. Dokonce máme tak jako maličký mini produkt, a když tak Markétku zase můžeme poprosit, maličký mini produkt, kde máme vytáhnuté několik videí jenom co se týče téhleté bezpečnosti. Ale zase, to teď není předmětem. Máme tady prostě tenhle ten příklad tohoto projektu a potřebujeme ho trošku jako, dát tomu takovou jako injekci, řekněme. Jo? Áno, jasné. Ta injekci, tak ale nějak začneme a uvidíme, jak budeme dále pokračovat. Čili máme 6 let, 1, 24, 5, 6. Já tady mám nějaký nastavený měsíční úrok. Tady dokonce jsem začal, že ten první rok je vlastně ještě horší, než úplně prostě, než co jsme měli, jako to znamená 1%. Druhý rok dám 1,5%, třetí rok dám 2,5% a čtvrtý rok dám, vlastně tady už se to nemění, 2,5%. Zase, může vám to připadat, že to je strašně moc, že to není reálné. My víme z naší zkušenosti, že to je reálné. Ano, a ten projekt je navíc vlastně velmi mladý. A má obrovský potenciál růstu. Takže já vám to řeknu takhle, že pokud by to bylo jenom takhle, tak by bylo něco sakra špatně. Jo, ale zase nechceme mít přehnaná ty očekávání, ale myslím si, že jsou realistická. Ale zase, to je na jiné téma.
Čili tohle jsou ty podmínky a další vlastně o čem jsem mluvil, je potřeba nějaká ta injekce. Pokud by člověk do toho vstoupil ten první rok, tak by prostě tam dával jenom ty 2000 korun a pozoroval by, jak to funguje. Ano. Za ten rok si myslím, že už by člověk jako mohl, řekněme, jako jednak samozřejmě pochopit, jak to funguje a mohl by i nacítit. Je to také oťukávání, že jo? Měl by vlastně i nějak jako nahlídnout, jestli to dává smysl, jestli tomu může důvěřovat, nabít tu důvěru. Mm-hmm. A pak jsme si řekli, že by bylo fajn, že po tom prvním roce nebo na začátku toho druhého by tam člověk dal vlastně 100 000 korun jednorázově. Keď už má tu dôveru, má ty výsledky, má to vyskúšané. Tak. Jo, je to vlastně 2098, což je dohromady 100. Ten jeden měsíc tam člověk dá, nebo v tom lednu tam člověk dá 100 000 místo 2000 a pak zase jede ty 2000 pravidelně. Ano. A to samé udělají ještě jednou po dalším roce, to znamená na konci druhého respektive. Protože vidím, že zase to funguje a tak ďalej, vidím, že ty čísielka už jsou větší, takže šup tam dalších 100 000. Mm-hmm. Takže tohle jsou takové jako dvě injekce, řekněme, po prvním a po druhém roce, nebo na začátku druhého a na začátku třetího. A když tam dáme tyhle ty injekce, tak vlastně zase ty vzorečky jsou pokaždé stejné u každého grafu, jenom pracují s jinými čísly, tak se právě přesně dostaneme na tuhletu červenou křivku. Mm-hmm. Takže potom ďalší 4., 5., 6. rok, ako stále dávám mesačně těch 2000 korun. Přesně tak, tam už nemusím nic jiného dělat. To znamená reálně, teď zase řekněme si, kolik do toho člověk dá. Jo? Tady jsme vlastně v obou případech dali do toho 240 000. Na těch 10 rokov. Na těch 10 roků. Tady jedeme kratší dobu, to znamená neplatí těch 240, kdybychom měli jenom těma 2000, ale zase tam máme ty dvě injekce, takže dohromady my tady dáme 340 000 za těch 6 let. Jo? Čili reálně vlastně jako jenom o 100 víc v tom celém 10letém horizontu, což není tak moc. A vidíte, že nám to vlastně z mnoho násobí ten výsledek právě po těch 6 letech. Což si myslím, že jako je úplně takzvaně mega. Áno, takže my sme si tam v podstate za tých 6 rokov vložili 340 000, ale ten celkový zisk, ktorý mi za tých 6 rokov urobil ten projekt, tak je 684 000. Ja som za 6 rokov získala 684 000. Správně to hovorím? Přesně tak. Dali jsme těch 340 a ten čistý výdělek díky těm injekcím a díky tomu těm výnosům a díky tomu složenému úročení, ty 3 věci dohromady vlastně způsobily, že opravdu během 6 let se můžu dostat na částku 1 000 000 korun. Tak to je fakt teda ako super, toto vypadá oveľa lepšie. Čo hovoríte? Schválne, komu sa to páči. A napíšte nám do komentára napríklad číslo 10 alebo akékoľvek, alebo tam dajte nejakého šmajlika, pokiaľ sa vám toto páči, pokiaľ by ste fakt tých 6 rokov ako brali by ste i ten 1 000 000, jo? Tak poďte do toho, zase nám píšte do komentáru, aby sme vedeli, či vôbec nás sledujete a či nás stíhate vôbec ako sledovať. Ja určite doporučujem si toto vysielanie pozrieť ešte raz. Možno, že sa to niekomu aj seká. Vidíme tu, že Eliška písala, že sa to seká. Takže áno, ten internet je dneska nejaký ako slabší, ale na zázname si myslím, že to bude ako fajn. Takže určite doporučujem si pozrieť sa na tieto čísielka. No a zatiaľ som tam nevidela žiadny komentár, takže pokiaľ máte otázky, prosím, píšte ich do komentára, my veľmi radi odpovieme. Čo sa mňa týka, tak za mňa je to proste wow. Jo? A určite ako tých 6 rokov ja teda v pláne mám dodržať. Tak, já myslím, že se můžeme přiblížit k nějakému shrnutí. Super, vidíme tu šmajlíkov, ano, takže tak. Evidentně sa to páči. Dobře, paráda. Takže shrneme si to všechno. Ano. Čili zásadně rozdíl mezi tím fixním úročením a tím složeným je v tom, že u toho fixního nám ta částka roste jako lineárně. Prostě furt stejně. Prostě se len pripočítava. Tak, stejná částka. Je to vlastně plus, to samé. Kdežto, když máme to složené úročení, tak je to vlastně jako exponenciální nárůst. Je to jako krát, respektive plus a tak dále. Jo? Čili tam se to opravdu jako nabaluje ta koule a tak, jak jsme to vlastně říkali na začátku. U toho složeného úročení je dobré si uvědomit,
co nám v tom může celkově pomáhat. Jak už jsem vlastně zmínil na začátku, tím jedním parametrem je jednoznačně čas. Jo, to znamená, i když budete mít něco obyčejnějšího, třeba jenom to spoření, ale budete mít, jestli máte před sebou 50 let, tak za těch 50 let prostě to bude stejná bomba, prostě obrovské číslo. To je opravdu nabalení. I s tím malým procentním úrokem to prostě bude jako dělat v tom dlouhodobém horizontu velká čísla. Čili a pokud ten čas nemáme, ano, tak musíme vlastně řešit nějaké prostě trošku jináčí to řešení. Ta jedna možnost je, jak jsme to nazvali, injekce, že tomu prostě trošku na začátku pomůžeme. Vlastně jako kdybychom těch prvních třeba 10 let nahradili už jenom jakoby tou částkou, kterou bychom za těch 10 let po těch malých částkách našetřili. Jo, samozřejmě znamená to, že člověk musí mít ty peníze, ale jak říkám, ty peníze prostě, než aby měli někde stát a jenom se jako flákat, pokud je třeba máte na účtě, tak je dobré fakticky je nechat pracovat. Jo, čili když začnete i třeba spořit dneska, tak si tam hned na začátku dejte něco většího, aby to složené úročení mohlo začít pracovat s větší částkou. Já když to zase jako, když to tady zase nasdílím ještě jednou, vezmu tenhle ten příklad. Jo? My jsme tady opravdu byli na začátku s 1% a na konci s 2,5%. Když já teď schválně tady vymažu ty injekce, jo? Takže samozřejmě je to rychlejší, ale ještě to není ono. Když já tady dám tu částku na začátku, opravdu já tady dám třeba, jak se říká, ať nežeru, já tam dám 1 000 000. Tak to úplně ulítlo někde. Že to nie je ani vidět. No, tak dobře, tak tam dám 1 000 000, dám 100 000. Ano. No. Tak vidíte, jak to prostě okamžitě začne jako stoupat. Když vydáte na začátku nějakou tu injekci, tak tím brutálně tomu pomůžete. Čili ten čas je jedna věc, ale pokud nemáte čas, pomožte tomu na začátek. Jo? Nebo když tam dám 250 000, nějak jako 250 000, jo? Tak to zase se to brutálně jako urychlí. Jo? Čili čím víc je peněz na začátku, tím je to zase jakoby lepší. A ani není tak důležité na začátku, jak se to úročí. Když tady mám 1%, tak to vypadá nějak, když tam dám 3%, tak jako trošku se to zlepší, ale ne tak výrazně. Ale když ty procenta změním někde tady, já to zase tady dám pryč, protože by to bylo moc, ale když tady dám třeba 5%, jo, tak to jako poskočí docela dost jako výrazně. Jo. Ale když dám bez tohohle toho tady jenom třeba 1%, tak to skoro není vidět. Áno. Čili, to nie je až tak dôležitý, ako nie je dôležitý ten rok je dôležitý, ale nie je nejak markantná zmena. Tak, čili abych to ještě jednou tady shrnul, v tom složeném úročení má význam čas, má význam to, s čím začínáte na začátku a vlastně potom další důležitý význam je, řekněme, to úročení hlavně na konci. Že? Tím, jak stoupá ta částka, tak čím je ten úrok větší, tak o to důraznější nebo výraznější je ten vliv na ten celkový výsledek. Ano. Takže čas, počátek a úročení na konci. To jsou ty 3 hlavní věci, které bych takhle jako vám chtěl předat jako takové shrnutí, abyste si uvědomili, jak nejlépe využít vlastně toho složeného úročení. Asi takhle bych tak, ale tak tuto sme si hovorili, že ten prvý rok, kdo fakt nechcete ako dávate žiadnu injekciu a tak ďalej, tak samozrejme môžete proste tými 2000 korunami proste každý mesiac pokračovať. Fakt je to naozaj len o tej stratégii a o tom cieli vašom, čo chcete. Ja som to tu nastavila za 6 rokov, chcem 1 milión a na tom proste to je ako to, na čom budem pracovať na tej stratégii. Samozrejme, keď sa tam tie percentá ako zmenia, zvýšia, tak to bude ako viac a podobne. Takže ja už sa veľmi teším na koniec 6. roku, pretože viem zase, čo sa v tom projekte deje, čo sa chystá, ako sa vlastne tomu projektu ako darí. Takže ja už nemám v tomto žiadnu pochybnosť. Tak a my sme vlastne fakt už na konci. Takže nevidím tu žiadne otázky. Vy nemáte na nás žiadne otázky? Všechno je všem jasné. To je normálně jako, divné. To je geniální. To všichni tomu rozumí, všichni to pochytili, tak úplně paráda. No tak to je super.